V Ústí nad Orlicí se uskutečnil další ročník akce Zahradní slavnost. Ta je tradičním ukončením činnosti kroužků Domu dětí a mládeže Duha tohoto školního roku. I letošní ročník nabídl návštěvníkům několikahodinový pestrý program. Na venkovním pódiu na zahradě za Domem dětí a mládeže celé odpoledne vystupovali děti z jednotlivých kroužků. Svým rodičům a kamarádům se představili například mažoretky, folklorní a taneční soubor, karatisté, břišní tanečnice, kinologický kroužek nebo malý pěvecký sbor. Atraktivní program čekal na návštěvníky i uvnitř, kde své umění předváděly vzdušné akrobatky. Připraveno bylo i malé občerstvení, které přichystali děti z kroužku Pečené dobrůdky. K vidění byla i výstava keramiky.